Takže nazdar, jdeme hrát GTAčko. Dáme začít hru, načíst, něco tam dáme, třeba tady, to je úplně jedno. Počkáme, co nám to načítne. Ano, tady vidíte mega pěknou. Tak a jdeme na to, takže vidíte, mega luxusní, tady úplný namakanec. Jdeme na vrch. Vezmeme si fajnový foťáček a půjdeme fotit. Takže zaběhneme schody a jdeme. Takže momentálně je noc, takže nic tady neuvidíme. Tady máme úplně něco nádherného na focení, takže klidně můžeme vyfotit. Dá se to přiblížit, jo, takže je to tam. Takže já budu asi fotograf. Ano, přesně tak. A tak se povedla. Ještě jednu tady věšáky. Nevadí, jdeme dál. Tady máte pytel, nebo co to je. Tady. A takže dáme si třeba tank a IVPRT. Takže znovu já jsem to pokazil. A IVPRT ono. Tak už ho tady máme. Nastoupíme a jdeme dělat bordel. Takže stačí, že jsem si vás vyfotil, teď vás můžu prásknout. Tak stačí ještě tady tu do třetice, do družice, všechno dobrého. Takže jedeme. Takže tady vyjedeme fajnový most. Tady jede za náma Trabant, tak ho se střelíme, nebo co to je? Já nemůžu čívat. Oje. No, nevadí. Každopádně toho to zastřelíme. Vidíte, jakou mám výbornou mušku. Tady to. A už máme jednu hvězdičku, takže moc než zastřelí ještě fízlu a budeme mít 2. A tak nám to naroste, jenomže já bych si klidně zadal kód na 6 hvězdiček, ale neznám. Takže já vím, co říkám, takže ale nevadí, takže jdeme. Tady fízl, vidíte, toho potřebuji zastřelit. Otočíme, trochu se nám to lagískuje, ale to vůbec nevadí. My budeme pokračovat a už máme 2 hvězdičky. Takže jedeme vpřed, dámy a pánové. Vystoupíme za jízdy, to je cool. A fízli, to jdeme motorovou pilu, tady rozřežeme na potu. Pomoc střílá. Dej nádrž. Tady. Heso i am, rychle. Takže výborně, trochu lagí, nevadí, trochu víc. Já mám nápad, utíkáme. Oh shit, helikoptéra. Rocketman a uletíme. Jedeme, teda letíme. Takže jedeme. Tady helikoptéra vidíte. A jak to tak vidím, tak vyletím na mrakodrap, pokud mi to nezdechne, protože jako já létám na propan bután. Vidíte, už to klesá, nevadí. Dáme AESACMI a potřebuju se tam nějak dostat. Tady se dá vlastně, že? No, takže klesneme dolů a půjdeme do vchodu. Teda pokud tady nějaký vchod najdu, momentálně jsem žádný nenašel. A tady. To bude úplná rychlost, takže dívejte. A už jsem na vrchu, jo? To já si můžu portnout, víte tady.
Takže vezmeme si padáček a půjdeme to pokrosit. A takže to chce sprinty a ještě tak můžeme točit, jo, barziák a prostě všechno. Otevřít, jak se otvírá padák? Ježiši. Jsi mrtev. Game over. No, nevadí. Jdeme znovu. A my nemáme foťák. Nemáme foťák. No, nevadí. Vezmeme si sanitku. A jdeme dělat službu. Takže lékařská mise. Zapneme sirény, nevadí, neslyšíme jich, ale no, jedeme, tady stojí 20 metrů od nemocnice, dělej nastup si. Bože. Nastup. Dopředu, tak to je fajné. Plus 15 sekund, výborně. To mohla dojít i pěšky. Výborně, $50. Tady je další nástup. Výborně. Takže tady je ještě jeden. Tady všetci stojí 20 metrů od nemocnice. To mohli aj dojít. Ano, ty běž dozadu, tam je to fajnové. Hlavně, že má mences, nebo co má. A jedeme tady, to vydriftujeme úplně. Ano, zpátečka. Zachráněn. Už mě to nebaví, takže zpět. Jsem zachránil 3 lidi. 3 dobré skutky, jo. Takže, bože, to je blbec. Tady. Už mě to přestává bavit, takže se na to... No, dojedu doma, končím na to. Seru na to. Tak jsem to chtěl říct. Takže... nevím, kde mám barák. Ale nějak to najdeme. A nebo víte co? Mapiáž, jak říká Peťan. Tady. A jedeme. Ano, přesně na druhou stranu. A kalíme směrem domů, uhni. Ano, teďka je to stříhnem přes pláž. Tady feťáci, nebo co to je. Oj, ježiš. Tak, teď bychom se mohli zapichnout v mostě. A tady. Neval. To je na hovno sanitka, to se mi vůbec nezamlouvá. Takže si dáme například AKJJIGLC. To ještě jednou AKJJIGLC. Výborně. Tady máme fajnové rádio. Ne, keď sem vypneme, to mi se to vůbec nezamlouvá. Oh fuck. Takže tady jste viděli backflip. Frontside, backside a také jako... Takže tady Trabant, vidíte. No to už dojde pěšky. Takže jsem to tam zapíchl. A teďka teď jdeme domů a sereme na to a půjdeme domů. Takže tady jsou... Tady to nemusím ani uložit. Jdu do trének, ne, kecám. Slyšíte? Odstranit věci. Já jsem myslel, že půjde do noha. No, nevadí, takže... Jdeme do naše fajnové ložnice. Počkat, to jsou v jiném domě, takže nejdeme nikam. Ale jo, mám tady taky, takže...
nevadí. To je jiná, to jiné péruje. Tady vidíte toto, nevím jako, co to znamená. No nevadí, takže tohle bylo GTAčko a to je asi všechno, takže zdarec.